Takže čau lidi, tady tohle video bude takové stručné a bude to vlastně o mém novém kanále. Řeknu vám něco, co bych tam chtěl natáčet a tak okolo toho. Takže předem bych si chtěl omluvit za kvalitu videa a za zvuk a natáčím na mobil. A sorry za ten efekt, ale ten se mi strašně líbí, tak jsem si ho tam dal, prostě jenom na zkoušku. A příští video už bude normální. Takže na tento channel bych chtěl asi natáčet, no asi určitě, bych chtěl natáčet vlogy, ale vlogy vlastně o něčem, ne vlogy prostě o ničem, samotného mě to nebaví, tak proč já bych to dělal. Takže prostě vlogy o něčem, co bude mít smysl. Potom bych chtěl natáčet různé tripy, kde já furt někde chodím, jezdím, takže to bych chtěl natáčet. A i nějaké třeba fakty, co se děje ve světě a tak to by se možná taky dalo udělat. Různé novinky ze světa a tak. Takže budu vlastně tady natáčet, dejme tomu, nechci nic slibovat, na předešlém kanále, co jsme měli s Adosem, což se jmenovalo Befriends, tak to jsme forcovali, že se bude natáčet a prostě nic. Ale já jsem si to rozhodl prostě, že budu natáčet sám. A prostě baví mě to a to bylo prostě těžší, protože na tom kanále Adam to musel stříhat, natáčeli jsme to, on to musel stříhat, on měl školu, prostě nestíhal to. Takže takhle, ale já prostě mám školu kratší, takže já vlastně to všechno budu stíhat. Takže si ty videa budu dělat prostě sám, budu natáčet sám, možná on se tak někdy objeví ve videích. Uvidíme, možná bude ten Befriends vlastně se akorát přejmenuje a bude to druhý kanál, toto by měl být hlavní. No uvidíme ještě, jak všechno dopadne. Určitě tady budu natáčet i s jinými lidma, různé challenge, ale to až později. Já nechci prostě jak všetci dělají challenge, dělají ze sebe blbce, já chci tady ten kanál brát trošku vážně, jako určitě i vtipný, ale budou tady nějaké vážné věci, co se bude dít a tak. Takže to bude pro dnešek všechno a mějte se pěkně. Čau.